Zvěsti o chytrých hodinkách společnosti Google, které by se nejspíš měly jmenovat Pixel Watch, jsme poslouchali dlouho. Nyní se však může zdát, že se tento projekt konečně ukáže světu. Nejenže totiž známý leaker Evan Blass zveřejnil jejich rendry, ale samotné hodinky byly dokonce objeveny v restauraci v Chicagu, kde jeden ze zaměstnanců Google musel omylem nechat. Zařízení se přitom shoduje se spekulacemi a úniky z minulosti. Jedná se o hodinky se známým kruhovým designem, fyzickou korunkou, jedním tlačítkem a integrací Fitbitu. Nevíme, zda budou mít hodinky více velikostí, ale nalezený kousek odpovídá přibližně 46 mm. Pro porovnání, poslední Apple Watch se prodávají ve 41 mm a 45 mm variantách, Samsung Galaxy Watch 4 ve 40 a 44 mm variantách, takže hodinky od Google by byly rozhodně na té větší straně. Zajímavé je také rozhodně zaoblené sklo, kterým by se hodinky odlišily od své konkurence. Pozor, to však nemusí znamenat, že bude zaoblený i samotný displej. Z uniklých obrázků sice nejde vypozorovat příliš, ale vypadá to, že obrazovka bude pouze v ploché části a do zaoblení přejde pouze sklo, aby měly hodinky modernější vzhled. Samotná konstrukce je prý pak taky opravdu dobrá, takže by mělo rozhodně jít o prémiovější produkt. Uživatel TechTech414 na Redditu, který hodinky našel, se bohužel při zapnutí nedokázal dostat přes logo Google. To znamená, že na nich pravděpodobně ještě není nainstalovaný operační systém. Přeci jen jde o interní testovací zařízení. Z předešlých uniků však tušíme, že hodinky nabídnou 32 GB úložiště a budou využívat Exynos procesor od Samsungu místo dříve používaného Snapdragonu nebo dokonce proprietárního čipu od Google. Zatím také nevíme, jak se budou hodinky nabíjet, protože nepřišly s nabíječkou v krabičce. Počítáme ale s klasickým bezdrátovým nabíjením, stejně jako mají dnes prakticky všechny hodinky. Otázkou je především to, zda bude potřeba používat proprietární nabíječku od Google, nebo jestli budou hodinky využívat čí nabíjecího standardu. V teorii by poté měly jít nabíjet na klasických bezdrátových nabíječkách, nebo dokonce pomocí obráceného bezdrátového nabíjení, které mají některé telefony. A pokud se ptáte, tak ano, nálezce je zkoušel pomocí těchto metod nabíjet, nicméně bez úspěchu. To ale nutně neznamená, že čí standard nemusí v budoucnu fungovat, jen je dost možné, že bude povolen pomocí softwarového updateu. Poslední zajímavou funkcí je pak systém náramků. A tady nás bohužel Google trochu zklamal, protože to vypadá, že budou náramky proprietární se speciálním systémem připojení k hodinkám. Takže nebudete moct používat náramky od jiných společností. Na jednu stranu chápeme, proč jde Google touto cestou, ale na druhou stranu nás mrzí, že budeme mít jako zákazníci menší výběr, hlavně u nás v Česku. Na hodinky od Google už čekáme opravdu dlouho, takže opravdu doufáme, že dosáhnou našich relativně vysokých očekávání. Hlavně s příchodem Wear OS 3 by dost možná mohly být tím nejzajímavějším kouskem na trhu. Jaké hodinky používáte vy? Držíte se známých Galaxy a Apple Watch? Máte něco netradičního nebo naopak chytré hodinky nepoužíváte vůbec? Dejte nám vědět do komentářů, hoďte like, pokud se vám naše shrnutí líbilo, a jinak se uvidíme zase někdy příště.